Zlínští milovníci koupání a vodních sportů se i v letošní sezóně mají na co těšit. Po Hradské budou otevřena pro veřejnost další koupaliště, panorama a zelené. A to od 1. června ovšem v závislosti na počasí. Na Hradské v tom krytém areálu, tady jsme začali koupací sezónu na venkovním bazénu už 1. května. S tím, že koupaliště ty se chystají teprve a měly by být nachystány od 1. 6. Standardně jako každý rok se snažíme přichystat nějakou novinku pro naše obyvatele, takže budeme pokračovat v rekonstrukci městských lázní. Dojde k rekonstrukci 50-metrového bazénu a dojde k výstavbě ve venkovním areálu, kde by měl být i whirlpool a další. Výstavba odpočinkové a relaxační zóny, která bude přístupná i lidem s omezením pohybu, odstartuje koncem června. 50-metrový bazén bude propojen s whirlpoolem, vznikne odpočinkový balkon, obnovena bude dlažba i obklady ve sprchách. V době uzavření 50-ky bude v provozu 25-metrový krytý bazén a také dětský i venkovní bazén. Co se týká klasických venkovních koupališť, tak tam si myslím, že můžu prozradit, že přestože se snažíme ty služby rozšiřovat, to pohodlí zvyšovat našim obyvatelům, tak nedojde v žádném případě ke zvýšení vstupného, takže myslím, že lidé se můžou těšit na koupací sezónu a stačí už jenom, aby jim vyšlo počasí.